Já se jmenuji teda Magdalena Kudláčková. Na úvod bych chtěla říct, že ten pojem projektové vyučování pro mě samotnou byl trochu překvapením, protože sama jsem si asi svoji práci s dětmi v předškolním klubu takhle nedokázala pojmenovat. Já se to jenom překliknu. Tak. Na úvod ještě bych chtěla dodat, že si myslím, že 18 předškolních klubů rovná se 18 rozdílných přístupů nebo atmosfér a rozdílných vlastně prací s dětmi. Každý ten klub se vyskytuje v jiné lokalitě, klienti jsou jiní, situace klientů je trošičku jiná. U nás v Liberci vlastně ta situace je taková, že předškolní klub je poměrně vystrčený a dojíždí k nám vlastně rodiny z celého Liberce. Tím pádem se určitý filtr jakby nastavil dopředu, to znamená, že k nám dochází ty rodiny, které už mají určité kompetence a v podstatě by pro ně nebyl až takový problém docházet do mateřské školky, kdyby. A zatím kdyby se skrývá spoustu věcí samozřejmě. Asi nejzávažnějším důvodem, který jsem si rozklíčovala, byla situace vlastně kapacity mateřské školky, která byla opravdu přeplněná. Tak za ten školní rok 2014 a 15, za který vlastně tady jsem, protože jsem nastoupila vlastně loni v srpnu do prostřed projektu, k nám docházelo 15 dětí, 3 ukončily docházku z těch důvodů, vlastně, se kterými jste byli seznámeni v předchozích příspěvcích. 6 dětí ve věku 6 až 7 let, ty nás vlastně všechny opustí, 4 děti ve věku 4 až 5 let, z toho vlastně všechny jdou do mateřské školky, tohle vnímám jako veliký úspěch tohoto školního roku. 2 děti ve věku 3 roky, ty nám zůstanou, s těmi budeme pokračovat. Vlastně na tu práci s dětmi jsem byla já a 40 hodin měsíčně mi chodila vypomáhat asistentka. Měla jsem tu možnost, že jsem se pro práci s dětmi přizvala úžasnou lektorku jógy dětské, takže ta atmosféra vždycky byla zajímavější pro děti a lektorku muzikoterapie, ta docházela každý týden a bylo to moc fajn. Tak když vlastně se v září začalo formovat ten kolektiv dětí, tak jsem si vlastně nastavila určité cíle. Poměrně dneska to vidím, že vysoké a během toho roku jsme je postupně s dětmi snižovali. Bylo to vlastně z toho důvodu, že jsem si uvědomila, jak specifická ta práce s dětmi je a jak ten kolektiv je rozmanitý a ač je to malý kolektiv oproti mateřské škole, tím spíše ty děti mají opravdu větší potřebu mojí pozornosti a ta individuální práce byla opravdu na prvním místě. Takže jsem pomalinku vlastně upravovala ty osnovy, nejsem teda limitovaná žádným vzdělávacím plánem obecným, vlastně si to všechno, vlastně ty materiály a tak dále si vytvářím sama nebo přizpůsobuji potřebě dětí. Zároveň se mi opravdu osvědčilo balancovat mezi tím, teda, co já chci dětem předat a mezi tím, co ty děti jsou schopné vstřebat. Jsou to děti, které pocházejí z prostředí, o kterém si povídáme celé dopoledne, tím pádem je jasné, že ta jejich úroveň informovanosti a toho, co mají v hlavě, když přijdou k nám do klubu, je úplně jiná, než děti v běžné mateřské škole mají. Takže já jsem vlastně nejdřív vychytávala to, jak na tom jsou, co jsou schopné vstřebat a co jsou jejich potřeby. Základním teda vstupem bylo soustředit se na to, jak se nám spolu bude pracovat. Takže jsme si zaměřili vlastně 2-3 měsíce jenom na to, jak nám je tam spolu dobře a to, že vlastně existují takové věci, jako jsou pravidla. Některé děti se s tím setkaly třeba poprvé, že je potřeba pohybovat se v určitých mantinelech a v podstatě všem se jim to líbí. Díky tomu, že jsme si neustále opakovali to, co ano, to, co ne, tak se nám vytvořila
taková jako stabilita v tom kolektivu, díky které jsme potom mohli začít teprve se vzdělávat a pomohli nám k tomu vlastně takové ty komunikační kruhy a zpětné vazby, které jsme se s dětmi naučili dávat a atmosféra důvěry. Vlastně i díky tomu se nám podařilo předcházet mnoha konfliktům, protože ty děti pocházejí z různých prostředí a myslím si, že i určité handicapy se nám tam vyskytují a dneska v červnu můžu říct, že to prostě umíme. Umíme, ty děti se učí vlastně komunikovat si ty problémy i mezi sebou. A pokud se něco děje, co není úplně v pořádku, tak vědí, že se to nejdřív zkusí vyřešit spolu, pak do toho teda zasahuju já jako pedagog. A to vnímám tak jako veliký pokrok. Myslím si, že to je něco, co do dalších let ve škole jim to hodně usnadní všechno, protože líp budou schopní vlastně proniknout do toho kolektivu. Tak. Ano, péče o vztahy s rodiči. To vnímám taky jako vlastně strašně důležitý, protože se nám opravdu podařilo za ten rok vytvořit si vazbu, dobrou vazbu se všemi rodinami. Je tam důvěra, to znamená, že já vím, co se v té rodině odehrává a můžu se podívat jinak na to, když se něco děje, například když to dítě nechodí. Ano, to ještě absence, to je taky důležité jakoby jenom zmínit. Absence je vlastně fenomén, který celou tu práci trošku komplikuje, takže při vzdělávání je nutné brát ohled na to, že jsou děti, které teda pravidelně chodí a že pak je veliká část toho kolektivu, která tam prostě z různých důvodů není. A tím vlastně to všechno taky zpomaluje, vlastně tempo práce. A osvědčilo se mi opravdu dát se nižší cíl s těmi dětmi zvolnit, opakovat a vlastně i těm dětem, které nemají tu možnost tam být pravidelně, tak jim pomoct k tomu, aby se to téma jim dostalo do hlavičky. No, to projektové vyučování v podstatě je něco, co tak automaticky vyplynulo z mojí práce s dětmi, protože jsem zjistila, že oni teda spoustu toho vědí, hlavně ty předškoláci, a je to pouze jako na úrovni takové teoretické. Takže tady mám takovou malou ukázku toho, co jsme dělali v květnu a v červnu. Vlastně povídali jsme si o tom, co asi většina předškolních zařízení teď řeší, a to jsou zvířata, hospodářská zvířata a jejich mláďata. Seznámili jsme se s obrázky, fotografie jsme měli, popisovali jsme si ty jednotlivá zvířata. Zpracovali jsme to téma i co se týče třeba hudebního bloku, učili jsme se různé písničky s touhle tematikou. Malovali jsme, seznámili jsme se s ovčí vlnou a tak dále. I na józe jsme cvičili. Vlastně ten prvek zvířat se nám tam prolnul. Hráli jsme různé hry. Děti trénovali grafomotoriku opět tady s tím tématem. Omalovávali si, mohli si i vybrat každé ráno vlastně, jakým způsobem třeba, co si vyberou. Četli jsme si, dokonce jsme hráli i malé divadýlko o třech čunících a nakonec jsme celé to téma vlastně jakoby podpořili ještě na třídenním pobytu s rodiči v Oldřichově v Hájích, kde je krásná ekofarma. No a tam jsem vlastně tady to téma chtěla uzavřít, což se mi asi úplně nepodařilo, protože vlastně zase tam byla jenom část dětí. Část dětí prostě z různých důvodů se účastnit nemohla. A já jsem si vlastně uvědomila jednu věc, že ještě k tomu všemu je hrozně důležité ty děti opravdu, když to tak řeknu, vypouštět ven. Protože to všechno, co jsme si vlastně pojali jako vevnitř v tom klubu, je jedna úroveň a druhá úroveň je ještě vlastně nechat jim to prožít na vlastní kůži, seznámit se vlastně všemi možnými smysly a způsoby s tím tématem, jak to jenom jde.
Takže jsme v podstatě místo veškerých vzdělávacích a poznávacích stezek a tak dále, tak jsme se jenom seznamovali v ohradě se zvířaty a děti se prostě procházely v potoce a myslím si, že to je to, na co opravdu budou vzpomínat a co si odnesou dál. Tak děkuji vám, je to vše. Děkuji.